Já vás zdravím, dobré ráno v sobotu. Máme 14 dní po chybu, dneska se jede Drift Masters. Já jsem měl být na Drift Masters jako náhrada za Jamese Deana, protože mu naměřený na Wayfuku 90 decibelů a v Itálii je to moc. Bohužel mi auto nejede, takže jsem tam nejel, naštěstí. Každopádně nás trápí stále pan Wastegate. To znamená, já jsem řešil teď v průběhu posledních 14 dnů možné varianty. Nejdřív jsem říkal, že koupím svody i rovnou jiný menší turbo, nějaký lepší. Tak svody na S54 prostě neexistují. Byla tam jedna varianta za 10 000 za litinový svody nechci ani vidět. A jinak tam nebyla žádná jiná varianta, nikdo je prostě nevyrábí, všechno by to bylo na zakázku. Já jsem shodou okolností, jak jsem to hledal, tak jsem dohledal výrobce těch svých svodů a dokonce na Facebooku z roku 2017 i fotky mých svodů. I jsem jim psal, proč ty Wastegatey dali tak blbě, protože všechny ostatní svody, i který dělali na S54, pro jiný lidi, tak tam ty Wastegatey dali normálně a odpověď byla jednoduchá, to byla ta, že tam byl problém s místem a byl požadavek takovej kvůli tomu, že je chladič vody vepředu, což je pravda, většina závodáků má chladič vody vzadu, že jo. Plus tam byl nějaký problém prostě s dalšíma věcma, takže svody u nich je tak 60-70 tisíc. Já, kdybych chtěl nějaký lepší turbo, tak by se mi líbilo jenom EFR od Borga, anebo G35K Garrett, ten nejnovější. Ta druhá generace, tam jsme nějakých 70 tisíc a za EFR jsme někde přes 100 tisíc. Pak jsem dlouhou dobu přemýšlel, že bych svody nechal, vyříznul bych v nich Twin Scroll příčku a koupil bych turbo s interním wastegatem EFR, který je asi za 110 nebo 115 tisíc, tak to se mi to tak rozleželo v hlavě a říkám, hele, zase klid, jo. Nebudeme tady kupovat žádný turba za 100 tisíc a podobné věci, takže abych si to teď usnadnil a auto jezdilo a měl jsem od toho klid, teoreticky, tak jsem vymyslel následující věc. Mám tady opět nový wastegate, tady zase nový wastegatíček, protože tam těm už zase nevěřím, protože ono, když nám prohořela ta membrána, tak ono pěkně schoří i to futro, v kterým tohle jezdí. Udělá se mu pěkně teplo a mně se nelíbí vůbec ta vůle, jaká tam vznikla, takže hele, koupil jsem novej, tak jsem od znova. Mám tady zase novej, ano, mám stejný, protože to nechci předělávat. Mám tady nový výbendy na Wayfuk, k turbu tam, protože doufám, že mi tam půjde. Mám tady nový kryt na turbo, který už to chtělo minule, ale neměl jsem ho a tam ten už je takový nemocnej. No, mám tady pár nerezových trubek, mám tady velkou spoustu kolínek. Dnešním úkolem bude vymyslet přesunutí wastegateu na jiný místo. Nebo respektive jednoho wastegateu. A Wayfuk z nich, co jde do hlavního Wayfuku, tak teď půjde pod auto, aby jsme snížili tlak a teplotu. A prostě to bude pod auto a já na to sedu. No a zároveň jsem si pořídil tu kravinu Spot Welder za nehorázných 1000 korun českých. A mám tady nakoupený plechy, ty Inconely, a obalíme to všechno do toho plechu. Tahle spotovačka je původně určená na bodování plíšku na bateriové články, nebo vesměs nejvíc to na to lidi používají. Můj nápad to není, já jsem to samozřejmě našel na internetu, že lidi to používají i na tohle. A funguje to jako skvěle. Ten plech, no to není vidět, ale ten plech je k tomu přibodovaný už na vícero místech. Já jsem to jenom testoval, takže není to dokonalý, ale tady jsem to třeba propálil už, jo, tady už to bylo moc, ale tadyhle prostě ty tečky různě, tadyhle
tak to už to je přibodovaný k tomu. Takže to obalíme tímhle plechem s tou vatou a zabodujeme si to touhle kravinou. Já jsem si to chtěl nechat udělat, že to kluci dělají, i kluci od Karla, ale hele, je s tím práce samozřejmě a ten plech není levný a samozřejmě práce není levná, takže stálo to další peníze a já teď jedu docela v módu šetřím. Takže si to prostě musím udělat sám, už tady nemůžu úplně rozhazovat tisíce. Takže já se vám pravděpodobně ozvu, až něco já z toho vytvořím a povezu to ke Samovi pak na zavaření, že to naboduju ty trubky. Plán je takovej, že ten wastegate, který je teď pod svodama, tak se zhruba o tuhle dílku posune až pod jakoby čelní okno směrem a tam bude bydlet. A pak z něj půjde wayfook dolů kolem nosníku. Prostě pod auto, no. Tak já jdu na to. Tady vybuchla bomba všude, takže já to nejdřív uklidím. Jo. Jako lepší. No, přátelé, my už máme další den. Včera jsme na tom dělali od rána do nějakých 10 do večera. Já jsem si upřímně myslel, že nějakou trubku tady k wastegateu, abych ji svedl tady někam do strany. Takže na tom strávíme třeba 3-4 hoďky jako maximálně, pak to odvíct zavařit, pobodovat to tím plechem ochrany. Myslel jsem si, že jako bez problému to zítra jako zvládnem, aby auto bylo složený a na kolech zpátky. Ale to jsem si zase opět jenom myslel, no, takže já už tam mám zpátky ten downpipe posranej. Z downpipeu jsou odřezaný horní i spodní výstupy z wastegateu, to znamená, budeme tomu říkat odpadní roury z wastegateu, které byly napojený do wayfooku, tak ty se museli uřezat, protože s nima ani ten downpipe nejde vyndat. A i když jsme je odřezali, tak to je tak, že to tady někudy protlačíš a prorveš potom nahoru, protože on je tak nakroucený tady, takhle a ještě do strany, že ono to vypadá, když je tady jako místa hromada, ale on tak prostě nejde absolutně ven, jo, takže, co my jsme včera stihli teda? My jsme začali tady. Já bych nesundával svody, tak tady na tom místě byl downpipe, jo. Tady byl přidělaný a odpadní roura vedla doleva a dozadu přes vlnovec do downpipeu do hlavního wayfooku. Takže, abych nemusel sundovat svody, protože by bylo ideálnější tady tu trubku udělat bez nějaký spojky tady, ale musel bych sundat svody, protože to jde do svodu přímo, aby mi to ovařil někdo, tak jsme to tady udělali rozpojitelný. Takže tady je normálně spona wastegateová, protože já těch přírub a toho mám hodně, protože už jsem nakoupil hodně wastegateů, takže tady to pokračuje a tadyhle je to vytáhlý sem do tohohle prostoru. Ono to nikam jinam jako moc dá nejde. Já jsem nechtěl, nejideálnější by bylo, aby byl tady. Nejideálnější by bylo třeba jako, aby byl takhle tady, jako jo, samozřejmě, se mi jako líbilo. To je pak přístupný dobře, jenomže my potřebujeme, protože už tahle trubka přívodní do něj je docela dlouhá a není jistota, jak moc to bude fungovat, tak je potřeba, aby tam bylo jako co nejméně úhlů, takže je to vymyšlený takhle, tohle půjde sem, no a pak bylo potřeba ale vymyslet nějaký jako wayfook z něj, takže buď byla varianta z kapoty, to by bylo samozřejmě takhle rovně, by tam byl a bylo by to rovně z kapoty, ale to není ideální. Pak byla varianta, která jsem doufal, že mi vyjde, a to ta, že to provedu tudy pod tím, jenomže tam prostě není k nosníku místo žádný. Takže tudy to taky nevyšlo. To znamená jediná možná cesta, kudy by to mohlo jít ten wayfook, je tadyhle nad tou záslepkou té lambdy. Tady je potřeba se vyhnout ještě lambdě, tady ještě trčí jako lambda, že jo. Já tady mám pryč teď ty kabely a brzdové hadičky a tyhle věci, jo, že to tady není, ale pak to jde tudy, tadyhle to zahne, ještě to musí do zádějc, protože furt tadyhle
Tadyhle vede downpipe, takže to je kolínko, klička, vohybačka a pak dolů teprv. No a vypadá to takhle. Ono to takhle vypadá jako, že no, tak jako co si na tomhle chtěl jako dělat celý den. Ale ty vole, ono si to jako nařezej a naboduj v místě, kam ani nedošáhneš s vářečkou, je to jako voser. Takže jsme vymysleli takovýhodle píčuse, který tam vlastně potom sedí takhle, se nám vyhybá. Zároveň, abych já to vůbec vyndal z auta, tak to musí být rozpojitelný, to znamená tady je to zašupovací do sebe z toho starého systému, co tam byl normálně na pružinu. A tohle je prostě vejfuk. Nebudem říkat, co to je, ale wastegate bude momentálně pod auto. Bohužel, nedá se nic dělat. Bude to asi řvát na trati o trošku víc, ale sníží se nám tlak v tom vejfuku. Tím pádem se nám sníží i teploty, tím pádem by tam teoreticky mohly zůstat ty tlumiče, které tam jsou, a wastegate bude na místě, kde mu nebude takový horko, protože tady bude všechno stejně ještě obložený, takže takhle je to prostě vymyšlený a já budu doufat, že to bude fungovat, no. Trošku jsme se tady potrápili i s tou izolací, já jsem si koupil tu bodovačku na to. A jako když si s tím pohraješ, tak to jde udělat i jako pěkně, jo. Ale nás už to tady v noci moc jako nebavilo. Samozřejmě pořezaný ruce, vole. V rukavicích se to pořádně dělat nedá, ten plech je, vole, extrémně ostrý jak žiletka prostě. Ale jako dá se to, no. Dá se s tím jako pěkně vyhrát. Kdybych byl jako v klidu a neřešil takovýhle hovna s tím autem, tak bych si s tím jako vyhrál, no. A mám to jenom pocať, protože tahle část už je vlastně u svodu a u převodovky, takže je jedno a tahle je pod autem, takže ta až tak jako, tam není nic, co by to jako moc ohřejvalo, takže případně ještě se to dá dolepit nebo to, ale já se s tím nechci až tak úplně jako rozčilovat, protože vlastně nevím, jestli to bude fungovat, takže já jsem si natáhl do té izolace jenom ty věci, které už vlastně jako jen tak nevyndám a které nemůžu řešit. Tohle není v té izolaci, protože na tomhle je nanešená keramika, včetně svodu. Jo, ono to vypadá jak trubka, ale je na tom keramika. Takže to buď nechám, anebo to tady taky ještě obtáhnu tím plechem, aspoň tady někde něco vymyslím, uvidím. Ale já to teď já potřebuji zase rozdělat wastegate. Tady máme další nový wastegate. Už jich mám jako zásobu, bych řekl. Ještě někde je krabice 1, takže už mám jako hodně wastegateů. A ten potřebuji zase sestavit na správnou pružinu, bla, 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 a potřebuji to tam teď nainstalovat, zjistit, jak moc se to zkroutilo, zjistit, jestli to tam vůbec tou izolací dám, protože tam je to na zhruba půl centimetry až centimetry, jako co se týče mezer. No, uvidíme, no. Uvidíme. Pak to tady chci zase začistit, tadyhle nějak obnovit ty roztrhaný kokotiny, trochu tady zastříkat ten klobouk, co tady je odrápaný to, a trošku to tady pošlechtit, tenhle roh, tady ty hadičky a tohle, že už se do toho zase hrabalo 1000krát, no, takže to chci pošlechtit a uvidíme, no. Tak se vám ozvu, až tady zase něco složím. Hej chlapci, já jsem to dofinišoval včera, což byla neděle. Dělal jsem to samozřejmě od rána až do 7:30, takže zase prostě celý den. Zase jsem si myslel, že to tady za 2 hodiny smontuju, bylo to celý den. A dneska máme pondělí ráno, já to potřebuji teď s tím vyjet ven, jenom vám natočím, co se tady dělalo, nedělalo a takhle. Vyrobil jsem tady novej ten plech, je vyrobený prostě až úplně k turbu a je vyrobený až úplně za motor. Není to prostě jenom plech vohlej, ale je to sandwich a v tom sandwichi vevnitř je ta vata, je to zbodovaný tou bodovačkou, takže je to prostě ochranný plech a vede až úplně, je zašouplý až takhle pod svodama úplně dolů. Takže to máme tady nový kryt na turbo a
tady teďkon bydlí Wastegate v takovýhle ohrádce, která asi není úplně krásná, ale prostě je to funkční věc. Takže tady takhle bydlí, já jsem tady se snažil odstínit hlavně ty všechny hadičky, které jdou tou dírou. Takže kvůli tomu to tady je a trošku kvůli tady tomu. Takže tady teď bude bydlet, tady máme přívod, ten je taky zamotaný v té pásce s tou vatou zbodovaný, tohle to taky je zbodovaný v té pásce až dolů. Wastegate já jsem nemotal, aby se prostě chladil, asi by to šlo taky, ale je teď tady, bude se takhle jednoduše vyndávat, jeden imbus, druhý imbus je venku. Je to práce na minutu, takhle to mělo být prostě udělaný od začátku, ten druhý je tady. Ten prostě tady se vyndá světlo, to jsou 2 šrouby, filtr, vyndáváte ho úplně stejně jednoduše. Novou hadičku, je to všechno propojený, tenhle ventil, říkám ty vole, abych ho potřeboval někam přemístit jinam, nakonec jsem ho jenom vohnul na tom držáku a zvednul ho, aby byl mimo to, ale je možný, že ho ještě vezmu a někam přesunu třeba sem asi, nebo ještě nevím, mně zase nevycházejí ty hadičky, abych je musel všechny předělávat, takže tady nám bude bydlet Wastegate, teď je otázka, tady se určitě bude chladit jako dobře, od tohohle mu takový teplo nebude, tohle je v keramice, v tom až takový problém nevidím, ale je otázka, jestli bude fungovat, protože tady někde je navařený na turbo a je to takováhle vzdálenost trubky, která se musí nejdřív natlakovat, aby to odpustila ven. Takže to uvidíme. Takže tolik ze zhora. Tak přesouváme se pod tento vůz a zde vidíme další 2 parádnický vejfuky, což jsou vejfuky z Wastegateu. Ano, jsou pod auto, nejsou do vejfuku, protože už nechci s Wastegatama nic řešit a chci jezdit. Vždycky jsem dělal Wastegatey do vejfuku, aby to nedělalo bordel, teď už na to, víš co. Asi by nebylo vůbec složitý potom navíst to tady normálně do boku vejfuku jako kolínkama, šikmo, tohle to taky šikmo, vůbec by to nebylo jako žádná složitá práce to navíst do vejfuku, kdyby náhodou. Problém je ten, že já ať tam navařím jako cokoliv, musel bych to teoreticky, musel prodloužit až sem. Nedávat to do downpipeu a vyšel vyndávat teoreticky by to šlo. Jedna sem a druhá hned za ní, takhle šikmo sem, takhle do téhle větve vejfuku, ale zase musel by tady být nějaká propojka a něco, vodost si stížíš po tom vydávání vejfuku a tohle, když něco řešíš rychle na závodech. Necháme to takhle, uvidíme, jaký to bude dělat bordel, případně už se to dá řešit nějak tady ze spoda, jako v klidu, bez nějakého rozebírání, aby se to navedlo do vejfuku. No a co se týče vejfuku, tak máme opět nový vejfuk. Teď jsou tam, prosím pěkně, tlumiče, který tam byly úplně, jsem tam dával jako první na začátku před 4 nebo 5 rokama, co se mi tady válely 2 tlumiče, říkám, hele, udělám trubky a pak říkám, dám tam aspoň ty tlumiče 2, co se mi tady válej. Svařil jsem to už COčkem, já jsem teda se snažil, šlo by mi to mnohem jednodušejc, ale chtěl jsem zachovat tyhle konce, protože stále jednoduše tam můžu na sponu a na 1.13 na držák hodit tyhle ty ultra super tichý tlumiče. Takže jsem to chtěl zachovat a nepřevařovat už tohle, takže jsem potřeboval to vzít odsud, jenomže ono to míří nahoru do nápravnice. Takže jsem se tady musel prostě, ještě jsem to dělal ze zbytků, co jsem tady měl, z kolínek a z trubek, tak si to prostě tady nařezávat, jako abych se tady nějak vyhnul tomu. Není to pěkný, rozhodně to není pěkný. Není to zavařený nerezem, tygem, je to zavařený normálně COčkem, ale já na to chčiju už. Mám tady prostě takhle vejfuky vohnutý do stran, aby to šlo od polos, mimo nádrž. Takže tohle je takovej varianta 1 vejfuku, případně za 5 minut se tady dá vrazit ty 2 tlumiče a je klid. Takže mám zase jiný vejfuk. A no, to je asi všechno, co jsem vám chtěl tady k tomu ukázat. Já teď půjdu to vyzkoušet tady na zvedáku.
na nějaký vysoký kval před brzdu, jestli to odpustí a nafouká to, co má, uvidíme. No tak včerejší úspěch už jsem zapomněl. Teď tady lítám po táboře, už jsem byl ve 4 hydraulikách a koukají na mě jako na blázna. Já scháním, potřebujeme změřit tlak toho vanosu, tím je potřeba začít úplně, jaký je tam tlak. A já potřebuju sehnat propojku a manometr, který je do minimálně do 120 do 130 barů. No a samozřejmě tady Tábor, velkoměsto, ale vesnice, tak tady něco takového sehnat je nemožný. Ale teď mě jeden pán poslal až do Pelhřimova, takže jedu do Pelhřimova. Tam by prý měli pro mě mít to, co já potřebuju, takže já dnešní den strávím asi za volantem tady zase, ale já to chci mít změřený do víkendu, abych mohl přes víkend řešit případně nějaký díly do toho vanosu, nebo ten vanos. Ideálně by se mi líbilo asi jako celý zrepasovaný, protože díly z Louisianu z Ameriky těžko dostat a já jsem nenašel skladem nic tady v Evropě na S54, no. Na M54 bych měl všechno, že ty věci na to i mám. Mám tam skladem nějaký gumičky a tyhle věci od Louisianu, ale na S54 nikdo nic a starý vanos se mi tam dávat nechce, takže trápení pokračuje. Myslel jsem si, že v první hydraulice koupím propojku a manometr a za půl hodiny jsem zpátky, abych to změřil, ale jo. Mám hoši, je to neuvěřitelný, jsem tady v Pelhřimově v JSCčku. Díky panu Svobodovi, protože ten tady má zázraky. A normálně je tam takovýhle průtokáč. Já bych samozřejmě potřeboval ideálně jako průtokáč, který v sobě bude mít díru na manometr, ale to je jako nesehnatelná věc, ještě když to je jenom M10. Takže to je prostě na hovno. No ale povedlo se to poskládat z takových nesmyslů, s tím, že se nahoru takhle přidělá manometr a můžeme měřit. My průtokáč nepotřebujeme, protože mi tu hadičku, co z toho jde, a ona jde z té hadičky, vlastně co tam je, tak to jde do zásobníku. Tam je takový akumulátor, to je slepý místo, v kterém se drží tlak. Když ten motor potřebuje, nebo by ztratil tlak v zatáčce nebo něco, takže ten my můžeme jako vyřadit, ten my měřit nepotřebujeme, to je prostě jako nádoba. Takže to není až tak nutný. Ono čistě teoreticky nám vlastně ten test toho tlaku na tom vanosu až tolik jakoby neřekne. Jak to říct? Kdybych já teď naměřil správný tlak na tom vanosu, tak by to teoreticky pro nás bylo lepší, než kdybych ho tam nenaměřil. Protože kdybych ho tam teď naměřil, respektive my víme, že je problém jako v té jednotce toho vanosu, protože v tom vanosu je čerpadlo oleje, protože vačka točí s tím čerpadlem, ten tlak dělá vačka a čerpadlo v tom vanosu zabudovaný, a pak je tam nějaký regulační ventil, je tam nějaký filtr a pak jsou tam samozřejmě ty pístky a hromada gumiček na ty vanosové kola na jednotlivé vačky. Prostě složitý zařízení, je tam toho mnohem víc než ve vanosu na M52 nebo M54, ale kdyby jsme tam naměřili tlak správnej, tak je to pro nás lepší, protože bych věděl, že to čerpadlo je v pořádku, ten regulační ventil je v pořádku a teoreticky, že třeba ty pístky nepropouštějí olej a neklesá tam, že tam bude problém, že se třeba ten pístek zasekává nebo něco takového, byl by tam něco jiného. Pak je tam ještě elektronická část se solenoidama,
Takže bylo by to pro nás na repas jednodušší, protože já teď vlastně nevím, co do toho vanosu objednat. A ono na ten vanos je třeba 8 různých, o 6 až 8 různých sad na repas, podle toho, co chceš repasovat. Není to na M54 si objednáš sadu, máš tam ty jeličkový ložiska a teflonové kroužky a vlastně nic víc moc neřešíš. Pak řešíš ty selenoidy z boku, jestli se hejbou nebo ne. A to je vlastně všechno. Jako je to hrozně jednoduché zařízení i na otestování a to, ale tady je to prostě složitý hrozně. A kdybych já tam teď tlak nenaměřil, tak vlastně mi to neřekne, jestli to čerpadlo nedělá tlak, nebo je to nějaký regulační ventil, který to asi reguluje na ten správný tlak a zbytek upouští, tak třeba ten zůstává viset a pak ten tlak vlastně padá, anebo ty pístky, co hejbou prostě s vačkama, tak ty propouštěj, nebo jeden z nich propouští a pak tam ten tlak klesá. Hrozně blbě by se to jako diagnostikovalo, no. Proto bych jako v tuhle chvíli radši, kdybych ten tlak naměřil a potom bych asi radši jako vyměnil ten vanos jako celek, prostě komplet, aby to bylo nový. Což je samozřejmě hodně nákladný, protože ten vanos, ta jednotka stojí v BMW 65. Na druhou stranu, když si spočítám ty repasady a nějakou dopravu ze zahraničí a případně clo DPH, tak ono to není až o tolik jako lepší, jo, ale můžu se dostat na třeba jako 30-35 tisíc. Teď třeba vidím, že by měla mít 15 stupňů sací, což ona zhruba má, ale přidám a hrozně pozdě reaguje. Teď zase měla by padnout a ona se furt drží tam, kde je a až po hrozně dlouhé době začne padat dolů. Teď třeba udělala zhruba to, co má, ale někdy to prostě trvá, no. S čím se tady dá nějak rozumně hýbat je tohle, ale prostě absolutně to nereagovalo na jakýkoliv nastavení. Buď to bylo horší, anebo víc horší. Takže jakoby vlastně tohle je její problém, no. A pak když uděláš zátah na brzdě, tak my jsme viděli, že prostě ona byla ve středních otáčkách, třeba od 3,5 do 6 tisíc, byla o 20 stupňů mimo a vejfuková byla třeba o 10-15 stupňů mimo, no. Tak kamarádi, já vás zdravím. A musíme si říct, že tahle sezóna je prostě v háji. Tahle sezóna se nepovedla od začátku. Spoustu okolností, které já jsem mohl a nemohl ovlivnit. My jsme naposled točili podle mě z dílny. V dílně, kde jsme řešili ten wastegate, který se nějakým způsobem převařil někam. Já jsem z toho měl radost. Pak jsem netočil, protože následující 3 další dny jsem strávil v dílně. První věc byla ta, že se mi vybila baterka, protože jsem nechal zapnutý bateriák, takže se vybila baterka. Já jsem baterku začal nabíjet, potřeboval jsem to rychle nastartovat, že já jsem to měl všechno svařený, složený, hotový, já jsem to potřeboval nastartovat, dát ven. Takže jsem zkoušel nabíjet baterku narychlo, pak přes booster startovat a tím jsem si ve zkratce zabil bateriák. Já mám bateriák takovejhle. Já mám takovouhle super skvělou elektronickou krabičku, která funguje jako bateriák. Je to na tlačítko, je normálně napájený z baterky a
ta odpojuje prostě palivo, zapalování a plus baterku, blá, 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 prostě všechno. Takže tuhle krabičku jsem si odkouřil. Já jsem ji teda zvládnul přepojit nějakým způsobem, tak abych aspoň mohl nastartovat. Protože já, i když jsem si dal, on do toho kostřící kabel, ne plusový kabel, a pak to odpojuje zapalování a palivo a další věci. Takže já, i když jsem si ukostřil to na kastli baterku, tak to stejně nefungovalo, musel tam ten piču zbejt a musel jsem to spínat čudlíkem, který mám na vypínání proudu, že stejně to jinak nestartovalo. Bezkrátce to se mi povedlo, já jsem to nastartoval a zjistil jsem, že nám fouká V-band spona, ta, co je vlastně ze svodu a jde pod tím downpipem a pod tím. Foukala z toho důvodu, že byla samozřejmě zkroucená, přestože já jsem to ve Skesamovi složený a všechny spony utažený, tak se přesto zkroutila a nešlo s tím nic moc dělat. To je sobota 28. a my jsme byli minulej pátek na brzdě. Já jsem měl na brzdu, nebo ve čtvrtek jsme byli, minulý čtvrtek jsme byli na brzdě, s tím, že to bylo už den před Českým Těšínem. Já jsem si nechal doma naloženou dodávku připravenou, že kdyby náhodou, tak přijedu, přepsáhnu to a pojedu na závody. To byla taková moje naivita. Takže my už jsme byli znovu na brzdě. Na brzdě jsme toho moc nezjistili. Zjistili jsme to, že ten můj převařený wastegate funguje. Tam asi už problém nebude, ale přišli jsme na nový problém, a to ten, že nám nefungoval vanos. Vanos se zasekával, kousal, prostě držel jednu polohu, pak se pustil, přetočil se víc, než by měl, trvalo mu to, prostě vanos nefungoval. Já jsem vanos na tom za celou dobu neřešil. Prostě tohle je věc, kterou vám to auto nedá vědět. To není, že to spadne do nouzáku nebo se vám rozsvítí prostě check engine. Vy jediný, jak na tohle můžete přijít, je to, že to budete chtít vědět a vidět a budete se hrabat prostě v logovacích datech. Jo. Takže já jsem prostě tohle si nepodchytil taky sám. Je to nějaká moje další zkušenost. No a my jsme nevěděli, proč to vlastně nefunguje. Vám pak vysvětlím, jak ten vanos tady na tom motoru funguje, protože to s M54 nebo M50 motorem má jako pramálo společného tenhle vanos. Ten funguje trošku na jiném principu. No a my jsme momentálně v této fázi, což je fáze ta, že tady nemáme vanos. No. Na tomhle motoru to funguje, nevím teď, jestli to zvládnu, když mám kapotu na hlavě. Na tomhle motoru to funguje na tom principu, že u M54 nebo víceméně všech jiných možných motorech je přívod z olejového domku, prostě hadičkou do těla vanosu. Na jedné straně a na druhé straně je jednoduchý elektronický solenoid, který otvírá, zavírá, pouští tlak oleje, který vygeneruje olejový čerpadlo dole v motoru, to znamená provozní tlak někde 2 bary, tak ten solenoid to pustí, pustí to do komory, kde je pístek s teflonovými kroužkama, zatlačí na ten pístek, tadyhle je šikmý ozubení na vačce, takže to zatlačí do té vačky, pootočí kam potřebuje. Na tomhle principu jednoduše, když vám to vysvětlím, to funguje. Tady to funguje jiným způsobem. Tady to funguje tak, že hlavou, to znamená tady tím otvorem, přijde tlak oleje, který vygeneruje olejový čerpadlo z motoru, vjede do vanosu, do té jednotky jako takový, ale tady na výfukové vačce je náhon na olejový čerpadlo, který je v té jednotce vanosu, vám pak ukážu na tom vanosu vyndaným, a to generuje pracovní tlak 100 až 115 barů. Tenhle motor používá pro vanos 115 barů. Zároveň je tady ještě hadička jedna, která vede dolů do nádobky. Říká se tomu pressure akumulátor. Je to tlaková nádobka, která je plněná dusíkem, je v ní pístek. Ta je taky se tlakuje na stejný pracovní tlak, jako je ten motor, a ta vyrovnává
nedostatky, které by to čerpadlo mohlo mít, to znamená při startu, aby to bylo permanentně natlakované, v nějakých přetíženích a podobně. Jo. Takže je tady ještě tlakový zásobník, který to vlastně furt tlakuje a drží ten konstantní tlak, aby nepadal. Jo. To znamená, my jsme si mysleli, že máme slabý tlak toho vanosu. Jo. Takže já jsem přijel domů, na druhý den jsem to zkoušel měřit a zjistil jsem, že pracovní tlak je v pořádku. To znamená, nastaly dvě varianty. Buď je varianta, že my tu jednotku neumíme nastavit, nebo ten Haltech prostě má nějaký problém s tím. Už po tom firmwareu prostě je tam hromada problémů, ale zkoušeli jsme to nějakým způsobem nastavovat a nepodařilo se nám to. Takže já jsem se rozhodl pro variantu, že ten vanos vyndám a celý si ho zrepasuju. Já jsem zjišťoval díly, ono moc na S54 se tady u nás jako nedá nic sehnat. Já ideálně, pokud to jde, tak dávám vždycky sady jenom od Bizian System, což je z Ameriky. To by se těžko objednávalo a tady to není sada o 4 kroužcích a 2 jehličkových ložiskách. Tady to je jako víc komplexnější systém, já vám to ukážu, že už mi to přišlo. Vám to ukážu, jak ten vanos tady na tom vypadá. Takže to není úplně jednoduchý a ten repas tady toho vanosu stojí jako úplně jiný peníze než na nějakou 54. To znamená, já jsem se rozhodl pro jedinýho člověka, kterýho mám už dlouho v paměti a už jsem od něj párkrát bral. A to je asi největší machr tady v Evropě na vanosy. A bude to tak trošku reklama, protože ho musím doporučit, protože mi udělal fakt jako mega službu. To znamená, pokud by někdo řešil cokoliv s vanosem, podívejte se na jeho stránky, Propstentech. Cokoliv s vanosem, na jakýkoliv bavorácký motor, já tady nechám i, kdo by si chtěl naskenovat, tak Propstentech. Masakr, já moc děkuju Jorgovi, že se o to postaral, protože odpovídal mi úplně bleskově na dotazy na Instagramu v jakoukoliv hodinu, aniž by mě jako víceméně znal. A prostě i stupidní dotazy moje, tak mi odpovídal na moje otázky a já jsem mu ten vanos vyndal o víkendu, v pondělí jsem ho poslal, ve středu byl u něj, protože FedEx byl pomalej, to znamená, ve středu mu to přišlo v 9 hodin, v 10 hodin už mi psal ze stolice, že tam něco málo jako našel, v 11 hodin už ho měl celý rozebraný a ve 2 hodiny už to měl zabalený, všechno tohle a připravený, zrepasovaný, nafocený. Odeslal mi to UPS-kou a druhý den, on mi to odesílal někdy ve 2 nebo ve 3 hodiny, předával balík. A druhý den v 8:30 už to bylo u mě, takže jako extrémně rychlá věc. Expresní dodání a fakt jako bomba. Já málo koho takhle jako doporučuji, co se týče repasu a těchto z těch věcí. U nás je to všeobecně problém, že se repasují věci z Polsku a tak dále, ale od něj fakt jako brutálně mi pomohl s tím. To znamená, my tady máme můj vanos, respektive moje tělo vanosu, ale je kompletně předělaný, upgradeovaný, všechno je zrepasovaný. To znamená, takhle vypadá ten vanos. Myslím si, že spousta lidí, co dělá bavoráky, 46, tak už na pohled je tohle jako úplně jiná záležitost a úplně jiná váha. Já tady škoda, že nemám normální vanos, abych vám ho ukázal, ale sem vletí olej z motoru, přívod, naplní tu jednotku. Tohle je náhon, tam je náhon čerpadla, tady přes ty díry se točí čerpadlo, tady jsou normálně pístky s pružinkama, takže to se normálně točí. A to dělá ten tlak a zároveň jsou tam stejně jako v normální vanosu dost podobné pístky s okroužkama, který potom se vysouvají a potom natáčejí ty vačky. Zároveň je tady ale taková elektronická velká část spodní se solenoidama. Tohle zrovna je regulátor tlaku, který to upouští, aby tam nebylo třeba víc jak 100 barů.
Je to prostě takováhle věc, no. Hromada kroužků v tom, ložiska, mám tady úplně nový tohle kolo olejový i s tím sběrným kroužkem, je to nějaký z nějakého upgradeovaného materiálu, protože se děje, že ten náhon se tady vyžvejká, případně ty uši na tom náhonu se dokážou ulomit. Mám tady i novej celou tu elektronickou část, no a mám vodní i úplně novej ten akumulátor toho tlaku, je to úplně novej, nebo novej, respektive zrepasovaný, je nově napuštěný, nalakovaný, není to ten můj, posílá to rovnou výměnou. Pokud byste nechtěli třeba čekat, než mu to dojde, tak si od ní můžete koupit vanos hotový, ale je ta cena tam potom trošku jiná. To znamená, máme tady ten vanos hotový. Teď je potřeba ho namontovat, mám tady k tomu i zbytek věcí, přípravky originál bavorácký na vačku, nový těsnění a nový tyhle kroužky. Musím říct, že ta výměna byla docela, nebo ta demontáž toho vanosu byla docela rychlá. Bylo to zhruba na 2 hoďky, jako s prstem v nose. To jsem ještě musel vyndávat Saharu a složitý věci, které normálně v M3 nejsou, ale teď je potřeba to tam namontovat, podívat se na logy, podívat se, co ta vačka dělá a modlit se v tuhle chvíli už se jako modlím, že ten problém byl v tom vanosu. On prvotně nemohl najít žádný problém, mi říkal, že to vypadá jako všechno v pořádku víceméně, ale pak po nějakém čase mi napsal, že se minimálně sací vačka zasekávala v krajní pozici, takže to určitě se nám líbí, ale on tam byl i problém s tou vejfukovou vačkou, ale zároveň tato nádobka už neměla taky tlak, jaký má mít, takže všechno by to mohlo být spojený. Zároveň je ještě potřeba zkontrolovat ty planetový kola, co tam mám, ty s tím šikmým zubem, protože pokud to není správně načasovaný a nejsou tam správně daný, ono se to tam nedá, ono se tam dá to planetový kolo nasadit ve všech polohách, ale nebude zabírat v ten správný moment, bude tam mít třeba zpoždění. To znamená, chce to zkontrolovat to časování, chce to zkontrolovat i planetový kola a i kdyby s ním nic nebylo, tak teď už mám jistotu, že to nebude mechanická závada a můžeme už řešit něco s tou jednotkou nebo s tím, takže já vám to zítra už asi točit nebudu. Já jsem si to nechal zase na víkend a uvidíme, no. Jako já letos já v podstatě nejel v tom autě pořádně. To auto tady víceméně stojí, anebo jezdí na plaťáku a na závodech se rozebírá, takže jsou to všechno takový stupidní závady, nic jako závažného, jenom prostě jako trvá nám to přijít, jsou to takový jako špeky prostě, no. S tím wastegatem jsem si to víceméně neposral já, ale tam víme, že za to mohl s největší pravděpodobností prostě ten vejfuk, který to ucpal. Takže to bylo úplně zbytečný jako trápení, protože kdybych neřešil ten vejfuk a vysel se na to, tak už jsem v klidu jezdil. Měl jsem odjetý 3 závody, nemusel jsem nic řešit a ani bych teoreticky nevěděl ten problém s těma vanosama, protože už jsme po několikátý na brzdě a hrabem se v tom, takže bych o tom ani jako nevěděl a prostě by to zase celou sezónu úplně v klidu jezdilo, ale říkal jsem si, že už ten vanos a tohle teď vyřeším, protože ta sezóna už je stejně v trapu a uvidíme. Tak teď byla chvilku pauza, jsem si takový 14 dní, 3 týdny se asi nic nedělo. Auto už je odstavený tady, hotovou fasádu. Už to zase parkuju tady. No, ve zkratce, to nadšení z minula, kdy se dělal ten vanos, tak popadlo hned po montáži, protože to samozřejmě nefungovalo. Já jsem pak strávil další 2 dny jakoby vypisováním dalších lidí, co se zabývají haltech jednotkama, že někdo to i zkoušel nastavovat, nešlo to.
Pak jsem se dokázal skrz podporu Haltechu dopsat na někoho, kdo mi přímo z Haltechu posílal upravený mapy. Zkoušel to asi 6krát a nepovedlo se to. Ta laťka se seká nebo je přetočená úplně na druhou stranu, nefunguje to tak, jak má, takže jsme se shodli se všema i s Haltechem, že problém bude buď v kabeláži, ale spíš bude problém v té řídící jednotce, takže asi jako nejlepší varianta, jakou už jsem měl jít dávno, je dát tam EcoMaster a vyměnit celou kabeláž rovnou k tomu motorovou a bude klid. Tohle je jeden jako z mnoha problémů. Už jsme se potýkali s tím, že se ten motor přetáčí, že přefukuje. V té jednotce je možná nějaký problém, možná ne, nebo ji někdo nedokáže nastavit pořádně ten vanos, takže jsem aktuálně rozhodlej, že se tam dá EcoMaster. Budeme tam dávat EcoMaster Pro, tu nejnovější jednotku, co teď je, úplně novou kabeláž a pravděpodobně i nový displej. Že tam ten archaický už montovat nechci zpátky nebo zapojovat. A pro mě to znamená dvě věci. Já to nebudu dávat nikomu jinému než Karlovi. To znamená, já budu muset počkat, až Karel bude mít čas. Karel bude mít čas až někdy na konci měsíce za 14 dní a nějakou dobu to určitě u něj bude, takže nejdřív, jestli se svezem, tak třeba za měsíc, když dobře. A druhá věc je, že já budu muset prodat nějaký auto, budu muset prodat 8, asi právě nebudu, prodám tu bílou, mám na to už nějakého zájemce, s kterým jsem dohodlej, abych byl schopný nainvestovat nějaké peníze zpátky tady do toho, aby to bylo pojízdný. A uvidíme. Takže čekáme na Karla, dáme jinou jednotku, budeme doufat, že to pak bude fungovat, ale už není co jiného by to bylo. A druhá věc je, že by to chtělo pravděpodobně nový turbo. A já vím, že jsem v minulých videích mluvil o tom, že by to chtělo jako jiný turbo, menší turbo. Já to už předělávat nic z toho nechci, ale tohle turbo, takže to já už dělat nebudu a je potřeba tam vyměnit turbo, dá se tam stejný turbo, jaký tam je, aby se nemuselo nic předělávat. A už nám na brzdě při deceleraci po zátahu trochu pokuřovalo, takže nějaký volej už z něj lítá. Aby asi ještě jezdilo, ale už to chce mít všechno 100%, nečekat, až se mi to vysede třeba, nedej bože, může se to vyslat na příštím závodě, může to takhle jezdit 2 roky, já to nevím. Takže by to chtělo ještě nový turbo a je to jako obrovská suma peněz zase do toho všech těch peripetích, takže až se prodá auto, tak se tohle dodělám, že počka na Karla a dost pravděpodobně to půjde už na konci sezóny pryč to auto. Takže když si spočítám, kolik já investuju peněz a jakou z toho já mám zábavu, nebo kolik vlastně času já strávím za volantem za ty peníze, tak už mě to sere. Akorát teď to auto bude teda jako top. Tam bude všechno nový, elektrika nová, jednotka nová, turbo. Bude to jako top připravený, ale kdy jindy to prodávat než teď, když je to top. I zvenku je to prostě, to auto je jako nádherný momentálně a tak, takže jsem vám to chtěl jenom dotočit. Že mi píšete na Instagramu, teď když jsem byl na srazu tady Bavoráckým, tak jste za mnou chodili, jak to vypadá s tím. Prostě se teď nic neděje, stojí to tady a čeká to na to. Já si tu kabeláž neudělám, takže teď to prostě čeká, už je stejně, je za půlkou sezóny, teď se měli další závod v Ostravě. Ten se teda zrušil kvůli počasí a mělo by se jet za 3 týdny Race the Street na Babě, to se obávám, že já nestihnu. A pak je tam už jenom Ostrava vlastně. Víceméně jako ono je sice červen, nebo teď je červenec, ale ono to bude jako konec sezóny brzo zase, takže těch možností, kam s tím autem jet moc pak není, jako no. Takže už asi nic víc točit nebudu, ani z nějakých oprav, už si myslím, že to je i trapný.
že víceméně tady od začátku roku točím videa jenom o tom, jak něco nefunguje. Já se na druhou stranu nebojím to říct a přiznat, protože spousta lidí dělá jakože nemá problémy technický. Já nemám problém o tom mluvit. Není to nic, co bych já na tom jako skurvil něčím, že jsem neznalej, ale jsou to prostě takové závady, které se blbě hledají a prostě k tomu patří. No. Takže já už nebudu nic točit, jestli už něco budeme točit, tak až to auto pojede na závody, do té doby se pravděpodobně neuvidíme. A uvidíme. Díla půjde pryč, doufám, mezi tím. A co se týče 8, tak já na ní furt čekám, máme konec června a já na ní furt čekám, že není lakovaná a veze mi tam někdy v únoru nebo v březnu, takže tam se vlastně taky nic neděje, takže prostě není o čem točit. Takže tak, teď díky moc za podporu a uvidíme se někdy. Čau.